la. Je dobrý den na to nebýt mrtvý? Pau, seš mrtvej. Já jsem mrtvej. Sakra. Těžký je mrtvý. Ano, já jsem mrtvý. Proč? Je těžký mrtvý. Já nevím. Myslím, že to Seš mrtvej. Tak jo. Tak co vy kreténi, kdo do toho jde? Co se tady k čertu stalo? Těžký je mrtvý. Těžký je mrtvý? Správně. Takže, viděli jste toho vraha? Ne, promiň kámo. Já ho najdu. Já ho odchytím. A nikdy už nikdo neumře. No, to je pěkný. Jsem na tebe tak hrdý. Pozornost. Těžký je mrtvý. My víme. Kdo ho zabil? My nevíme. Najdu stopy. Co to je? Zbraň? Tahle věc je proč je těžký mrtvý. Těžký je mrtvý? Ano. Umřel. Jízdím. Ohni. Stranou. Podle mého lékařského názoru je těžký mrtvý. Doktore, co se stalo? Dle mého profesionálního názoru těžký byl zabit. O bože. Nemyslím si, že to je něco, čeho se obávat. No, co teď? Slapity sráči. Bum! Čumte, ten zatracený těžký je mrtvej. Co si o to myslíte? Jo, skouto. Jo, jdi domů. Ale no tak. To teda si mě neuvěřitelný. Vážně všichni jste na ní. Pojďme se vrátit k tématu. Myslím, že těžký je mrtvý. Těžký je mrtvý? Skauto, já tě vyléčím. Ale vážně, kdo zabil těžkého? Byl jsem to já. Jo. Udělal jsem takhle. Uptidu. To je ten vtip, pánové. Byl jsi to ty. Jak jsi to věděl? Nevěděl. To byl taky vtip. Přesně tak, byl jsem to já. Ty, zrůdo! Ale proč? Že seš tlustej kluk. A další věc, seš muška. Inženýre, přestaň. Inženýre, Hloupě. jsi tak zlej. Viděl jsem. Není vtipný. Inženýre! Sakra těžkej, jdi do prdele. Seš mrtvej. Ne, ty, bum! Haha, seš mrtvý. Ne, velké překvapení. No, to bylo idiotský. Jdu se oběsit, sledujte auto. Jsem naživu. Je dobrý. Jo, tohle stupid.